není tábor jako tábor. Na ten, který se koná v 3. červencový týden v centru volného času Pavučina, by chtěl zavítat každý z nás. K výuce angličtiny tady přistupují hrou a ve středu 14. července hrou z nejpříjemnějších. Probíralo se jídlo. Máme tento týden příměstský tábor s angličtinou pro 20 dětí. Dopoledne se věnujeme angličtině, učíme se různá témata, dělali jsme zvířata, barvy, čísla. Dneska se věnujeme jídlu, vaříme, ochutnáváme. Po dopolední výuce pak děti tráví odpoledne venku v areálu Pavučiny či na výletě po okolí a na závěr je čeká například hledání pokladu. K výuce angličtiny tady přistupují po svém. Hrou. Angličtina se nejlépe, obzvlášť na prvním stupni, učí hrou, takže si hrajeme, pohádky hrajeme, poznáváme zvířátka. Cíl tohoto způsobu výuky vidí Vedrová v tom, že anglický jazyk bude děti bavit a tím lépe si slovíčka zapamatují a budou mít angličtinu spojenu s příjemnými zážitky, což tedy děti určitě mít spojeny budou. Poté, co jsme si sami nachystali svačiny, tak máme hru, kdy děti zavřou oči a dostanou od nás něco tajného do pusy. Bojí se, že to budou žížaly, ale žádné žížaly tam samozřejmě nejsou. A jenom podle toho, co mají v puse, tak musí uhodnout a zkusí to napsat v angličtině, co jedli, jestli to byla ta žížala nebo to byla lentilka. Obavy, že jim táboroví vedoucí připravili nějakého chrobáka či již zmiňovanou žížalu, se ukázaly jako liché. Na děti totiž čekaly laskominy v podobě ovoce, zeleniny či sladkostí. Na závěr jsme je poprosili, aby se svými znalostmi angličtiny pochlubili i našim divákům. Hello, I'm Mel. I'm Anna at this English camp is so good. Yes, it's perfect. Hello, my name is Honza. I'm 7 years old and this camp is really good. Hello, I'm Boris. Hello, I'm Shimon. I'm 10 years and... Já už nevím.